Každého dárce krve je potřeba ocenit. V Petrovicích u Karviné se ocenění těm, co pravidelně tuto drahocenou tekutinu nezištně darují, rozdávalo již po druhé. Chceme vyjádřit svoje poděkování lidem, kteří dělají pro ostatní něco navíc než obyčejní občané. Darování krve je podle našeho názoru jedna z těch věcí, která mnoha lidem může zachránit v konečném důsledku život, a proto považujeme za důležité těmto lidem poděkovat. Ve středu 16. prosince jim starosta obce Marian Lebědík osobně poblahopřál a předal ocenění. Mimo pamětního listu každý z dárců obdrží poukaz do lázní Darkov na rehabilitační služby a zároveň láhev červeného vína. Obec pro ně kromě darů připravila i pohoštění. Pan Kamil Šnapka má dnes za sebou již 160 odběrů, za které byl oceněn Zlatým křížem první třídy. No, shodou okolností jsem dneska probíral svoje transfuzní knížečky, ve kterých se evidují veškeré ty odběry, a zjistil jsem, že první odběr jsem daroval v roce 95 v únoru, takže teď to bude asi 21 let, co jsem začal dávat krev a poté krevní plazmu. Na vojně jsem vlastně šel jen kvůli tomu, že tam bylo hodně jídla, že nám dali tam. V Brezně jsme byli na vojně, no ještě to bylo vlastně, a dávali nám vlastně hodně jídla, dostali jsme za to vypít a mali jsme vycházku na vojně. Tak jsme išli vlastně kvůli tomu všichni na krev. No a potom už tu na šachtě, jak jsem začal pracovat, tak to už bylo vlastně z toho, že tu krev vlastně budu potřebovat možná, že já. Bylo asi 53 za sebou. Začal jsem v roce 2006, myslím. A dostal mě k tomu známý jako z práce a říkal, pojď se mnou, že daroval, už taky strašně dlouho daroval, a říkal, jdu s ním, a tak jsem to zkusil. A problém mi to nedělá, takže dělám něco pro lidi, pro sebe aj, takže... Pokud je zdravý a zdraví mu to dovolí a může darovat krev, tak by měl, třeba bude potřebovat jednou on, aby té krve bylo dostatek. Po ocenění následovalo neformální posezení se všemi oceněnými dárci, kde si předávali své zkušenosti a postřehy za léta dárcovství. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.